že jo, objíždějí podle toho, v jaký fázi té silnice je, buď zleva nebo zprava. Jakmile se zastaví, tak způsobí kolaps, protože samozřejmě ty motorky s tím nepočítají, musí taky zastavit a už to jde, jo, to je řetězový a už je problém. Tady je vidět tenhle vůz Fadán, protože včera byl Changchun, to je úplněk, tak oni měsíce, úplněk měsíce, tak oni vlastně slaví Changchun a největší oslavy jsou v srpnu, to nevím proč, ale tady prostě holky jsou nejlepší, úplně nejlepší, co může být, když se narodí v únoru, a kluci, když se končají, když se narodí v srpnu. Jo, to jsou prostě dva měsíce, jeden pro holky, jeden pro kluky. A ty lidi, kteří jsou narozeni v tomhle měsíci, mají podle tady jejich buddhistických těch obrovský štěstí. A je to pro rodiče obrovský štěstí mít děti narozený v tomhle měsíci. Dokonce to tady i tak plánujou, aby se jim ty děti v ty měsíce rodily. Samozřejmě se to nedaří, že jo, ale prostě všechny ostatní měsíce není dobrý. Jenom srpen, kluci, únor, holky. A právě v srpnu Changchun, úplněk měsíce, se slaví ve velkým. Holky, když mají 18 let, tak 18 let, do 19 let, ten jeden rok, jsou Changchun. To znamená, jsou krásný, je nejlepší věk prostě holek 18 až 19 let. To oni mají svým způsobem privilegia, nemusí pracovat doma, oni jsou Changchun. Zajímavý. Když se vyjíždí doprava, vlastně tady to bylo vidět, červená se nerespektuje, vyjíždí se doprava plynule přes červenou. Jinak se tady jezdí na červenou celkem běžně, ale tady potom, když jsou zácpy, tak ne, protože každou křižovatku ještě navíc hlídají policajti a dobrovolníci, který to je nejhorší, dobrovolníci, který mávají klackém a říkají, kdo má kam jet, a je to stokrát horší, než kdyby se jezdil podle semaforu. Ale mají to prostě takhle zařízený a prostě tak to je. Takže policajt mává doprava a dobrovolník doleva a je to akorát chaos. Ale funguje to nějak. No, tak jsme tam taky mohli vidět na jednom autě hudebníky, který takhle jezdí. Vždycky zastaví a hrajou. Zadarmo. Jenom tak prostě nevím, kdo je platí, nevím, co to má za význam, ale prostě takhle to tady je. Je vidět, že všechny pouliční hospůdky, ty chodníky jsou potom plný židliček a všude někdo něco prodává, nějaký občerstvení, jídlo. Teďka opravdu tady v tu dobu, teďka už je, já nevím, 9:45 nebo kolik, tak prostě nikde nic. Jo, je vidět, že všechny ty židličky jsou naskládané na sobě. A bude to zase až ve 12 hodin, mezi 12. a 2. když je ankončuva, prostě v oběd a potom až večeře. Takže všechny křižovatky se tady projíždí takhle krásně, plynule pořád jedem. Je vidět, můžete vidět, je to tady dost dobře vidět na tom videu, že Hanoi je zelené město, je tady hodně stromů. Má to samozřejmě dvojí význam. Za prvé stín,
A za druhý, oni stromy tady celkem uznávají, mají tady prostě ke stromům zvláštní vztah. A navíc jsou na nich nějaký ptáci, že jo, který zase likvidují hmyz. Asi nejspíš i ten smog to drobet bude brát, prach a tedy. Ale hlavně si myslím, že to je tím, že oni mají za prvé k tím stromům zvláštní vztah a za druhý hlavně stín. A samozřejmě ukryt před deštěm. Že tady je jedna věc špatná. Tady, když je tma a prší, což je hodně často, už jsme u jezera. Tady po levé straně je vidět jezero, my ho vlastně celý budou. Ty dráty, které tady všude vedou, v těch stromech, prostě ta splet těch drátů, tak se přetrhají ty dráty. A tady každý si napojuje dráty, jak se mu zlíbí, jo? Takže se prostě vyleze někam, tam se připojí. Připojí normálně, nařízne izolaci, flákne tam svůj kabel a sleze dolů. Oni mu na to dají hodiny a má vlastně přívod elektriky k domů nebo do restaurace nebo kamkoliv. No a ono se to přetrhá, když je prostě vítr a déšť a ty dráty různě silný visí ze zhora dolů a nejsou vidět, jo. A oni z toho mají strašný strach, protože to je samozřejmě pod elektrikou. Už jsem tady taky jednou tady u nás jedním takovým drátkem, za jeden takový drátek chytil ramenem v noci, dostal jsem pěknou, pěknou švestku. A to ještě díky tomu, že jsem měl na sobě hadry. V tom dešti dobrý, no. To vás samozřejmě může zabít, že? No tak jsme u jezera, teď ho celý budeme objíždět. Vy neuvidíte nic, protože a když zrychlím, tak se to roztřese do takových z toho fáze, že nevidíte vůbec nic. No, tady na tom jezeře je pagoda. Je tady pagoda, asi nejstarší pagoda v Hanoji, protože Hanoj údajně byla někdy v půlce 10. století Číňanama založena a tahle pagoda je asi ze začátku 11. století, takže poměrně hodně stará. Tady je vidět vstup po levé straně do ní. Samotná pagoda vidět není, protože jedu. Tak, teďka to tady musíme vzít s kratkou, aby jsme se vyhli tamtomu kruháči. Je za těma domy, vede ta silnice za ty domy a tam je kruháč a tam je to zdržovačka, tak to všichni tady tudy. Tady to jde, ale nesmí tady stát auta jako dneska, no. Takže vlastně teď tady stojí auta a jsme tam, kde jsme být nechtěli. Naštěstí jedou. Tak je to dobrý. A pryč. Je to tady občas na centimetry, no. Ne občas, většinou. Invalidní vozík, to byl nejspíš nějaký turista, tady jako nikdo na invalidním vozíku nejezdí, nebo respektive viděl jsem snad jednoho člověka za celou dobu, když jsem jezdil po Vietnamu, který jel na takovým, taková samovýroba, na takovým vozíku při silnici, jinak nikdo. Tady chodí lidi, tady jsou hodně starý lidi, dožívají se tady hodně velkého věku, jo, tady ženský, chlapy 85, 89 let normálně, jako tady jsou, všichni chodí. A všichni sedí zkroucený na židli, prostě nohy pod bradou a skřížený ruce, prostě jako palíček složený. Kosti jim tady fungují dobře. Ten pohybový aparát. No, tady kolem toho jezera jsou většinou hotely, nebo ne většinou, jenom hotely a různé kavárny a restaurace jako noblesní, jako evropským stylu, prostě krásné restaurace.
samozřejmě drahý, že jo. Je to prostě jako všude jinde pro turisty. Vedeme na chodník tady. Musím slít z hadry, kterých jsem měl. A jsem pěkně spařený. Převlíce. Víte, že teď už budu jezdit celý den jenom po Hanoji z jednoho místa na druhý a to se v Gore-Texu moc dobře nedá. Ale ten Gore-Tex je dobrý, protože když se jezdí po silnici, tak v tom prachu a kamínky lítají a prostě tam je to dobrý, no, ten Gore-Tex. Navíc každou chvíli prší, tak je to dobrý, no. A tady je vidět cesta zpátky, která už netrvala 3/4 hodiny, ale trvala 2 hodiny jenom projet tu Hanoj. No a takhle vypadá nájezd na ten most. Jedna motorka vedle druhý, no. Tak takhle nějak to vypadá. No a to je všechno.